Takže zdar lidi tady pumpíš a dnes tu řekneme, co čeká Táňu s Leošem během 21. sezóny ordinace. Táňa nakonec bude spolupracovat s Varí a půjdou navštívit porodní centrum v Praze v Podolí. Leoš Varí od začátku nesnáší a tak mezi nimi začínají vznikat s Táňou spory. Táňa s Leošem tohle ustojí. Ještě bych chtěl moc poděkovat všem mým členům za jejich podporu, moc si toho vážím, takže zatím zdar u dalšího videa.